Čus, vítejte u další epizody podcastu Switch. Dneska je to témaťák, novinkový témaťák a se mnou je tady zase Daniel Dujsík. Dane, čus. Ahoj. Ještě než se vrhneme na ty novinky, které se za poslední dobu udály, tak vám chci popřát za celou naši crew podcastu Switch všechno nejlepší do roku 2023. Doufám, že jste měli klidný svátky, užili si Silvestra a jsme rádi, že i v novém roce jste tady s námi. No a dneska to teda bude o novinkách, o skateových novinkách za teda poslední dobu. A nejdřív vezmeme nějaké novinky, které se udály u nás na české scéně a potom si teda povíme i něco ze světa. Takže Dané, za poslední dobu, co tě na české skateové scéně zaujalo? Tak na české scéně jako první samozřejmě napadne video Sit s názvem Stefan, a.k.a. Štěpán a Fanda, kteří byli v hlavní roli. A tak ti měl vlastně i premiéru v Praze, v Bike Jesus, okolo 14. prosince, jestli se nepletu, a ty jsi tam vlastně byl taky, takže aspoň si o tom budeme moct popovídat, jak se nám to líbilo, nejlíbilo. Já jsem teda nebyl, viděl jsem až online premiéru, takže je to konečně online a za mě super, skvělé video. Cením kluky, že vůbec jako něco vytváří, hlavně jezdí na streetu, a ať už Dušan, který si teda vlastně založil, tak i kluci jako Štěpán, Fanda, Jonas Dáter a Adam Loffler a další, kteří se tam objevili, tak je fajn, že něco vytváří a nějak drží tu naši skateovou scénu nahoře. A vlastně ale Dušan je Slovák, je to tak? Přesně tak, no. Je Slovák, nevím přesně z jakého města, ale že je v Praze a s klukama se jako vídá pořád. Tyjo, takže Slováci nám tady dělají videa, tyjo, nějaký jako delší než jenom jako party. Tyjo. Musíme na tom zapracovat, Dané. To jo, no. Jsme slaboučký. No je pravda, že já jsem na té premiéře byl, protože vlastně součástí té premiéry byla premiéra i Pašíkova partu pro Mystery, o kterém jsme se tady bavili i v posledním dílu, což byl vánoční speciál. A tím, že vlastně tam byl jak ten Pašíkův part, tak i to Sit video, tak to Sit video, jednak jak říkáš, je super, že vůbec jakoby vznikne nějaký jakoby delší video, který je nějak jako ucelený. Já osobně jsem rád, když se jako lidi dají tu práci s tím, že si ty záběry prostě schovávají, že to hnedka prostě nestřílejí ven na ten Instagram, což prostě je ten trend té dnešní doby, to všechno prostě rychle dávat ven, ale že prostě nějaký čas natáčej, potom to teda vydaj. Co se týče jakoby mě, tak jsou tam jako hustý triky, i to zpracování je dobrý, že tam je nějaká jakoby myšlenka, protože pro ty z vás, kteří jste to neviděli, ale doporučujeme se na to podívat, v popisku najdete teda odkaz, tak tam jsou určitý prvky, které jsou zase skrz celý to video, takže je to prostě jako ucelený, nebudu úplně prozrazovat, co se tam právě přesně jakoby odehrává, co je tam ten jako pojící prvek, ale v tomhle je to jakoby fajn, že je to vlastně jako v jednom. Na mě jako, já nevím, jak to říct, nejsem asi úplně cílovka tohodle, toho zpracování a celkově vlastně jak to video jako udělané po nějaké jakoby vizuální stránce a plus vlastně i některé triky, nevím, jestli tam úplně jakoby museli být, ale když to vezmu jako celek, jak to jakoby funguje, co tam vlastně jako jak ten Štěpán nebo i ten Fanda, ale pak i ti ostatní lidi, tak když to vezmu jako celek, tak je to jako super video. Takže jako za mě jako OK, ale některé věci. Ale to asi možná ode mě budete slýchat jako častěji, že možná třeba jako vizuálně to není úplně to, co já bych jako měl rád, ale to neznamená, že to je jako špatně. To je jenom nějaká moje subjektivní jako věc, takže to není vůbec relevantní. Jak říkáš, no, je to 100 lidí, 100 chutí, já osobně jsem si to užil, protože jsem fanda tohoto skateboardingu a obzvlášť jako u Štěpána mě baví to, že nebo i za mě mám takový názor na skateboarding, že, nebo na videa obecně, že ty videa nejsou jenom o triku jako samotném, ty bys asi možná ocenil víc no-kick, no-skr, no-kick, nebo jako další technické možnosti, ale mě právě baví to, že Štěpán vidí ty spoty jinak, nebo vidí spoty, které normální lidi nevidí a o to víc to vlastně cením. Jo. A dostkrát se mi i stalo, že Štěpán si vybral spot, na který jsem, nebo šel jsem po městě a viděl jsem, nevím, řekněme třeba zrovna u Vltavy, kde dělal olíčko přes takový ten blok a skočil do vody, nebo spadl do vody, tak vlastně
to jsem si říkal, tyjo, to bylo super, kdyby tam někdo šel, dal si tu práci, přeplaval to, nebo nějak se tam dostal a udělal tam trik. A to Štěpán udělal. To samé bylo už jako i v dřívejších videích, takže za to určitě jako backup. A jestli myslel spojící prvek animace, jo, tak asi fajn, bylo to takové jako oživení toho, je to prostě toho jiný, celého no. videa a respekt Tuanovi, který ty animace dělal. Víc teda asi neřekneme, ale za mě teda jako doporučuji. Jo, jako to se teď říká, že ten Štěpán vlastně jako vidí ty spoty třeba, nebo místa jako spoty, že já třeba bych asi jako spot neviděl, nebo někdo jiný. A že asi možná já bych ocenil víc jako ten no-kick, no-osgr, no-kick ven. Možná třeba někteří z vás tuší, kdo tenhle ten trik má jako last trick ve svém partu. Ale no, já to vlastně jako beru i z toho pohledu, když byla ta premiéra, kde měl právě Pašík ten part a potom bylo i to video. A na tom publiku samozřejmě, že spousta lidí, asi tam jakoby, možná jakoby víc lidí tam bylo kvůli tomu jakoby sit videu, než kvůli tomu Pašíkovou partu nebo tak, ale že víc jako v některých případech jako řvali nebo to u těch triků z toho sit videa, než u některých jako technických triků z toho Pašíkova partu. A já vím, že to možná zní, že tady toho Pašíka furt tak nějak jakoby... Pašík je král, to jako jo. Opěvujem a tak dále, ale... Já jsem nad tím jako přemýšlel z toho titulu, nebo z toho pohledu, že možná, když je nějaký jako už náročnější technický trik a někdo na ně kouká, nějaká skupina lidí, a pak je třeba nějaký brutální trik, kde víc než nějaký jako technický skill nebo něco, co s těma nohama člověk jakoby dokáže udělat s tím skatem, hraje větší roli jako nějaký faktor strachu nebo prostě překonání se nějaký seberanice nebo něčeho takového, tak v tu chvíli ty lidi z toho dokážou možná jakoby víc představit nebo víc se s tím nějakým způsobem stotožnit a proto jim to přijde víc takový možná jakoby hustý. Takže to třeba já úplně jako nevnímám, protože pro mě je prostě jako víc ten technický skateboarding, ale jak jsi říkal, 100 lidí, 100 chutí. Jako já cením určitě oba dva, už technické skateboardingy, tak i ty kreativnější a zároveň mě třeba osobně baví jako videa, které právě dovedu si představit, že bych možná někdy tady tenhle trik mohl udělat. Jo? Takže z toho důvodu vlastně mě taková videa baví. No. Ale samozřejmě cením i ty, kteří dělají VAR front crook, já nevím, nolly backspin hell out, ale reálně nedovedu si to představit nikdy, že to udělat, takže si řeknu, OK. No to já právě jo, takže možná proto, víš. Akorát, že vůbec. Spíš je o to, že, jak jsi říkal, jako 100 lidí z toho chutí, ale prostě to, když jsi říkal, že třeba ty triky dělají na spotech jako originálních a tak dále, takhle třeba takový jako Luis López, tvůj oblíbenec, tak ten to má vlastně jakoby podobný. Že? Takže jako když to vezmeme jako celek, to video, je super, že takovýhle videa tady vznikají, jako celek prostě je fajn. To, že k tomu já mám nějakou jako poznámku nebo tak, to je úplně jako nesměrodatný, takže to je spíše nějaká jako moje osobní a každý to uvidí prostě jinak. Ale podívejte se na to, najdete to v popisku. Sit video, jste fun. Když už jsme zmínili teda technický skateboarding, tak si myslím, že stojí za zmínku určitě Vašek Matyáš. Přesně tak. Tak to teda přenechám tobě. Co Vašek Matyáš, já si myslím, že on je z Hranic na Moravě. Přesně tak, Hranice na Moravě. S Ivo Pejsou. Ivo Pejsa, Pejsa, Pejsa mi gusta. Tak vlastně Vašek Matyáš vydal part chapter 1 a pokud se teda bavíme o technickém skateboardingu, tak tady to prostě je opravdu technický skateboarding, který se v České republice, některé triky se tady prostě nevidějí, co tam on prostě jako dělá. Zase všechno najdete v popisku, podívejte se na to. Ale i přesto, že to je tak super technický skateboarding, tak i k tomuhle videu já něco mám. Ale zase... Ne, o to nejde, ale že prostě tady jako zase opět nějaká jakoby vizuální stránka a to, jak to video jakoby vypadá po tady tom, jako po tady té stránce, tak je to škoda, protože trikově a co tam padá právě za triky, tak je to fakt jako hustý. Jako upřímně se vlastně teď z hlavy ani nedovedu jako vzpomenout, co všechno za triky tam padly. Jako můžeme tady zmínit jednu věc, třeba kick wheelie, front pole plate, kick man, no. Takže to je už jenom tohle to, prostě kolik jsem teďka řekl jakoby triků, ty vole, v jednom triku. Tak, a ještě na nějakém spotě, jako ten, já nevím, jestli ten spot někdy skateoval v Ostravě u Dolní oblasti, ale tak. Je to celkem krásné a o to větší respekt, no. Takže jako po technické stránce, po skateboardingové stránce, on má takový Vašek jako zvláštní styl.
Takový, jako já nevím, jak to popsat, ale... V dobrém nebo špatném? Jakoby v dobrém, že má svůj, jako, že je poznatelný. Je osobitý. Je osobitý, přesně tak. Já jsem řekl, je osobitý, ty vole. Mě jako, když se řekne váš styl, tak si představím pejsu. Jako ono jde, je to sranda, ale vlastně u těch lidí, kteří jako skateou spolu, tak poznáš, že jezdí spolu, víš. Takže jako myslím, jo. Že je tam trošku jako, je tam trošku... Podoba, no. Trošku tam podoba je, ale přeci jenom ten Vašek má takový jakoby specifiku toho, jak on třeba jako dopadá. Že to mají spejsový jiný. Pejsa dopadá jako, oba dva dopadají třeba jakoby šrouby nebo to, ale pejsa roztahuje kolena a myslím si, že Vašek úplně ne, že má takový jakoby víc jako u sebe, ale to se teďka možná blbě by bylo. Ale trošku jako jo, tím, že spolu skejtujou, tak je to jako hodně podobný, ale mají tam takový, že právě ten Vašek, když jsem ho viděl poprvé a to, tak hnedka jsem si řekl, tyhle, takhle jsem nikdy nikoho na tom skateu jako neviděl skateovat nebo dělat takovýhle triky a takovýhle jakoby styl, aby u toho měl, že přesně víš, jako tyhle, to je něco jiného. No, když jsem Vaška potkával na Game of Skatech tady jako u nás různě, no, to úplně nechceš, no. Moravskoslezsku nebo jako kdykoliv jinde, tak ho nechceš dostat, no. On dělá právě tady tyhle ty switch front pop, plate flip a tak dále. Ale je to super člověk. Pozdravuju do hranic, ať už Iva, tak Vaška, a posílám high five za videjko, které vzniklo. Yes. A vzniklo teda pro, tuším, Paralyzer, což je asi možná jeho jediný sponzor. Já myslím, že asi jo, no. Vlastně taky mají kluci z hranic, kteří teď bydlí tady v Praze. Slim, Dědek a... Jo. Já jsem se s tím Porek, právě... Takže... S jedním z nich, co jsou tady v Praze, tak jsem se vlastně jako párkrát potkal na Viso. A jsme byli jako skateovat to. Takže to je Vašek, Matyáš, Part, technický, podívejte se na to. No a když jsme teda takhle směrem k té Ostravě, tak teďka vlastně vyšel i Part Kopovi. Tomáš Kopáček má novej streetovej Part, který ty si stříhal. Je to tak, no. Je to tak. Kopa mě tím pověřil a já jsem jenom rád, že můžu svému kámošovi pomoct, jo. A zároveň jako u několika záběrů jsem byl a natáčel je. Kromě toho to natáčela teda i jeho slečna Anička. Manželka. Vlastně manželka. Musíš takhle rozlišovat. A ještě jako další kluci, Michal Včolek, Matěj Višňa, Matěj Bujnoch. Počkej, Matěj tam Višňa ještě něco točil, jo? No, nějaké záběry tam točil. Fakt, jo. Mm. Já myslel, že se úplně vytratil. No, teď už jo. Teď to už bylo ještě jako předtím. Zmizel ze světa, ale... No, jako zmizel ze světa, jako, že přestal jako nějak skatey točit, ne? Ale jo, s těma kukama se to... Nevím, co s ním je teď, ale už netočí, no. Nebo asi točí, ale ne skateboarding, ne skate, no. Kopa vlastně ty záběry sbíral po dobu 2 let, ať už byl na dovolené, nebo... jako když byl s klukama skejtovat někde, takže toho vlastně to video celé vzniklo a má název Thankful. Tak možná i v rozhovoru se lidi dozví na Skate Roku, za co je všechno vděčný. No, říkáš 2 roky, jo. Ale... To se tady jako říkám, že nám dal do 35-kovýho proma záběry, tyjo. To je šmejt, tyjo. Pak tam měl jenom takový, bez tak nám dal jenom nějaký odpad, tyjo. To už si vyřešte. To no. Si musíme vyřešit. Jo. Takže Kopa streetový Part i s rozhovorem takhle teda na Skate Roku. Má tam pár fotek. To necháme taky v popisku, takže se podívejte. Za mě tím, když jsme se tady nějak bavili o těch zpracováních a tak dále, tak tady viděl jsem už jako lepší party po trikový stránce od Kopy, ale to už si myslím, že tam jako nehraje úplně nějak extra roli, ale když to pak vezmu s tím zpracováním, což teda je tvoje práce, jak jsi to i sestříhal, jaký jsi tomu dal jako feel, tak pro mě prostě je to potom jako daleko zajímavější na koukání, nebo spíš si třeba tohle to pustím víckrát, než některé jakoby věci, které jsou víc takový jako syrový a raw a tak, takže, ale... To zase každý musí jakoby posoudit sám, ale za mě jako super, super prostě edit, pártík. Kopově je kolik? 32? Jedna, jo, on jenom vorok. No, sorry, Kopa, ale... jestli jsem to netrefil. No a tak já mám pocit, že 31. No a tak letos mu bude 32, protože já si myslím, že on je starší než já. Protože já budu mít 31 teďka. No. No, jako o to vlastně Kopovi šlo, aby... Ještě se vydal, jako. To, no, jako máme v plánu tento rok točit další video. Jo. Ještě trošku víc serióznější. Nechci předbíhat, ale máme v plánu něco
O to vlastně Kopovi šlo v tom videu, aby to mělo vibe, když už tam neskáče jako kdysi prostě flipy z nesmyslných gapů, ještě v Horse Feathers videu a jiných videích, tak už na ten skateboardek pohlíží i trošku jinak a snaží se vybírat ty spoty, které jsou jako fotogeničtější a vlastně, ale samozřejmě jako nevím, triky jako to tam dál, tak jako nejsou to žádně šity, jako si myslím, že to zabil. Jo, jako to, ale právě jenom když říkám, že když to srovnáš právě s těma jakoby dřívejšíma partama, kde šlo o to skákat z velký schody, jezdit velký raily, že jo, a tak dále ze schodů, tak dneska už to úplně jako úkopy o tomhle tom není, že jo, a je to jako logický. Jako je pravda, že i Pírot má v plánu ještě jako nějaký poslední part, jako který bude úplně brutální udělat, tak třeba Kopa bude mít taky takovýhle brutální part. No. Kopištír. Dobrá, takže tohle jsou jako věci u nás na tom vlastně českém rybníčku. Nebo ještě něco, co jsme takhle za poslední dobu. Když jsme měli ten poslední díl, tak jsme se bavili o tom, že vlastně vyšel Leslimu part, Jirkovi Bolínovi. Takže tohle to jsou vlastně jako věci, které byly už předtím, že jsme o nich hledce mluvili, tak jsou hustý. A tohle to asi za to, co jsme teďka za poslední dobu chtěli říct, tak je asi jako všechno. Takže bychom se možná mohli přesunout do zahraničí. No, tak jo, tak se přesunem. Tak co mě jako první napadá, tak je Vincent Milou. Video pro, dá se říct, solo mák německý, ale já to beru jako welcome video do Adidasu, které mi utkalo v paměti. A ať už po skateové stránce, tak po vizuální stránce, mě tohle video bavilo. Dříve jsem trošku jako na Vincenta pohlížel jinak, pamatuju si jeho reakci na závodech, nevím, jestli ukázal zrovna fakáče, a nepamatuju si, jestli to byla Tampa zrovna, ale u většina lidí jako tady klesnul. Tohle gesto, jako jedno gesto udělá fakt hodně. Ale přijde mi, že teď už je jako na dobré cestě, ať už co se týče jako kariéry jako takové, tak i toho jména, které si vlastně buduje, a myslím si, že Adidas mu tomu určitě pomůže. Stalo se vlastně to, že odešel po 10 letech z Globe, díky kterého měl vlastně úplně první promodel, první colorway, poprvé vlastně na skateový trip s partou a teď je u Adidasu. Co jsem četl jako rozhovor, tak jako je strašně za to rád. I za ten Globe, jako kam ho posunu, tak i Adidas. Samozřejmě manažer jako po friendly stránce mu přál jen to nejlepší a věděl, že to pro něho dobře. Zároveň z pohledu manažera jako takového, tak samozřejmě chtěl, aby u něho Globe zůstal v Globe, protože mu chystali i novou colorway, kterou už jako viděl, a pak mu bohužel museli říct, jakože hele, sorry, dostal jsem nabídku pár dní před podepsáním smlouvy, že jako může jezdit za Adidas. No. Tak, ale to je asi právě ono, no, jakože když pak volíš, jestli Globe nebo Adidas, tak je to nějaký jakoby fakt posun. Takže tam si myslím, že i přes tu jako historii, kterou on s Globem měl dlouhou, tak v tu chvíli jako to pro něj bylo jako zajímavější. A nejenom možná třeba po té jako finanční stránce to asi taky, nebo potom, ale že tam třeba má toho Lukase, to tak taky možná hrát nějakou roli. To taky zmiňoval, že vlastně s Globem, když byl na tour, tak mluvil celou dobu anglicky a nemohl si to tak užít, jako když tam bude s Lukasem a s ostatními, kdy může použít tu svoji francouzštinu a dokáže vtipkovat a tak dále. No, tak je to dále. Takový, to se klidně přečte. Že se prostě jako více jakoby uvolníš jako a můžeš pak trošičku víc ukázat z té svý jako osobnosti, protože když můžeš mluvit o tom svým jazyce, projevovat se, tak je to hnedka jako takový jako lepší. No. No a ten pár, tak si říkal, jako je zpracovaný vizuálně jako, tady jsem taky jako spokojený, to vypadá moc hezky. A ty právě říkal, že Vincent, tím, jak ho máš trošičku jako zafixovanýho s tím nějakým gestem, že to neměl úplně jako, že to možná některý lidi jako trošičku jako nasralo. Ale já si jasně Vincenta pamatuju, když jsem jezdíval jako na závody do Berouna a vlastně na Mystic, tak jako na mě nikdy jako nepůsobil jako přátelsky. Jakože vždycky byl takový, protože zrovna, že jo, soustředil se asi jako na triky a tak, a furt byl takový jako ne zamračený, vlastně soustředěný, ale jako jak se s tím člověkem nebavíš, takže vždycky na mě působil tak jako nepříjemně, nebo to. Ale za poslední jako roky, když se víc a víc objevoval na Street League a na závodech, kde jasný, taky v tu chvíli jako přepne do toho módu toho, jako hele, teďka se soustředím,
ten face. Ale jsou tam pak vidět i nějaký ty momenty mimo to, že vidí, že se dokáže i zasmát. Ale jako po trikový stránce, protože tohle je jedna věc, ale po trikový stránce je to prostě jako masakr. Ale v tom partu jsem trošku od toho čekal jakoby víc, ale je to i tak jako brutální. Protože ono je strašně jakoby těžký to srovnávat s těma závodama, protože seš v parku, dovolíš si úplně jiný věci, že jo. Samozřejmě seš v nějakém tlaku, když seš ve finále na Street League, ale jako furt seš v parku a dokážeš tam jako asi si dovolit víc a vyzkoušet náročnější triky, než když pak máš nějaký spot, který není úplně perfektní a tak dále. Což třeba tady ten poslední trik jako na tom spotě nebyl úplně perfektní, ten spot jako takový. Takže spot byl jako nesmysl, no. Takže tam potom jako i relativně jako jednodušší trik z pohledu člověka, který se třeba jako do toho jakoby nevyzná nebo tak, tak jako je tam potom jako hustý, no. Tak on vlastně i v tom rozhovoru mluví o tom, jak byl v presu už jenom kvůli deadlineu, tak i kvůli počasí, které mi úplně nepřálo, takže i to se odrazí na tom, jaké triky ten pak udělá, že jo. Zároveň mluvil i o tom, jak v Paříži není tolik grailů, které by možná jako chtěl víc jezdit, a tak mu to zase jako otevřelo jiné možnosti jezdit jiné spoty, trošku kreativnější, což je zrovna třeba ten last trick, který vlastně byl i cover Solomágu. A takže tak, no, za mě jako super podívaná a těším se, co předvede příště. No. A co se týče toho Adidasu, když dostal tu nabídku, tak si myslím, že jako když ti napíšou, že hele, můžeš jet s Baznicem, se Silvasem a s dalšími lidmi na trip, tak jako řekneš, jo, nebo ne? Tak jako mě to napsali, řekl jsem, že ne, že už na to nemám, jo, ale to je jasný, že bych to řekl. Jako jo, je to, já si myslím, že tam v tu chvíli ten posun je logický, takže partál jako takovej super, zase po skateový nebo trikový stránce, vizuální, doporučujem se určitě tady na to jako podívat, protože toho Vincenta uvidíte trošičku jinak, než na těch závodech. Takže to je Vincent Milů. Čte se to Milů? Nebo většinou to takhle tady jako čtou, nebo to nejsem Frantík, takže vím prd. to je Vincent. A další vlastně video, který mě jako docela zaujalo, tak je welcome video do Zera od, je to Japonec, to je od Japonce, a myslím, že se jmenuje Kairi Neitsuke, nebo Kairi Neitsuke. Kairi Neitsuke, nevím, jestli to říkám správně, ty jména, jo, ale... To by nám Erik poradil, expert, přesně tak. Zdravíme Erika Tacinu, protože vlastně i Erik mě na to jako docela upozornil, že já jsem nějak to jenom zahlídl, ale potom mi to jako Erik vyloženě ukázal, hele, tohle se musíš podívat, to je hustý, a fakt to jako hustý je. A hlavně pro mě je to hustý v tom, že je to welcome video do značky Zero, ale týpek má prostě volný gatě, úplně jako rap styl. Takže jako v tomhle tom už jenom to pro mě bylo, tak tohle to je jiný. Zajímavý docela je, že to video je natočený v poměru 4:3. Tak to je jako u Zera úplně typické. Takže jako toto jako jsem si říkal, jako, no, tak tady jako máme nějaký jako jiný formát, než je dnešní jako doba, ale bylo to prostě jako zase jako hezky zpracovaný. Nebylo to takový, jako, že by to bylo raw nebo to, ale jenom jediný, co byl tam ten poměr jako jiný. No a trikově Mr. Heelflip bych to nazval. Jako za mě je to takové klasické Zero video, i přesto, že měl, nebo nosí jako rapové oblečení, tak mě to jako ani nevadilo. Jako dnešní doba je taková, že... Tak to já neříkám, že mě to vadilo. Je to nová doba, no. A jenom mě to ví, prostě jako to překvapilo, no. Kdo ví, jako já nevím, jak to mají v Japonsku, možná jim to tam jako jede a možná asi jim to přijde jako normální, no, že jo, já jako jediný, co jako když se řekne Zero, tak si představím prostě pankáče. No. Furt to mám jako zafixovaný z těch starých jako videí, ale... To mi Sandová. No, ale nějak mě to jako nepohoršilo, spíš to bylo jako zajímavý, a jelikož mi to bylo najednou jako bližší než jako ten punk, tak jako mě to bavilo i o to víc. A po trikový stránce je to technický skateboarding, takže tohle mě prostě baví, no, ta technika. Tam schody, prostě raily, na zemi, na zítkách technika, takže takový to, co přesně já jako si užívám v tom skateboardingu, no. A nebo Hollywood 16 potom, no. Jo, přesně tak. Technika trošku, no. Tak, i technika právě na railech. A jak jsem říkal, je to Mr. Heelflip, takže si představte triky hodně v kombinaci s heelflipem,
Ale jako musím tady jako vyzdvihnout, že to je ale hezky provedený. Jo, jsou to hezký heel flipy do těch triků náročných na railech a na zítkách. No, tohle je potřeba říct, myslím. Jako všichni Japonci, no. Já nevím, kde ten styl berou, ale všichni mají neskutečný styl a baví mě to, no. Tam mají asi nějakou továrnu, ty. Asi jo, no. Zabiják. Ale baví mě, že to Zero jako furt si jede ten svůj styl, takový ten, nechci říct špinavý skateboarding, ale jako když vidíš video, tak poznáš, hele, Jamie Thomas, Zero, tohle je přesně jako ono. A je to pětka. No, mně se to právě trošičku jako by odchýlilo tady. Jako. Tím jako stylem to, oblečení možná, tam jako ví, ale jako to bylo možná to, no, co to jako rozstřelilo, takový to jako zavedení, co o to mám. No. Ale jako jo, super, za mě jako další jako Japonec, který jako si řekneš do prdele, kde se vzal, ty vole. A to ještě nic, jako tam no, jasný, no, dalších to milion jezdí ještě líp, ale jenom o nich nevíme ještě. Kdo ví, tak třeba se během nového roku, tohoto roku, dalšího roku zase zjeví nějaký další robot. No, to se uvidí. Vlastně letos začíná kvalifikace, ne? Přesně. Na olympiádu. 29. začíná už kvalifikační závod v Dubaji. No, takže to se asi ještě vyrojí armáda Japonců, tyho nabitejch. No dobrý, takže tohle to byl Kairi Naizuke, ty vole, to říkám blbě, ty vole, prostě, jo, já si nikdy nejsem jistý. Kairi, prostě Kairi. Kairi, tak. A co tam máme ještě dál takhle ze světa, co tě ještě zaujalo? Co se vybavilo, tak vyšlo video Antihero, to bylo, tam mě baví jako to, že přesně cítíš, nemá to jako ten klasický formát, jako, ale intro, part, outro, ale je to celé zase udělané jako jedna velká mix? Montáž, která já vím, no, ty tohle jsme řešili, ty vole, s tím elementem, že jo. Mě na tom baví to, že jako cítíš tam, o čem ten skateboarding vlastně je. Je tam parta, jezdí po skateparcích, po streetu, do různých jiných měst a užívají si ten skateboarding, pak tam je Grant Taylor, který jako je za mě jako král bowlu, nejenom bowlu, má tam i na streetu triky a uvidíte sami, no. Třeba se vám to bude líbit, ale já věřím, že jo, no. Jako já jsem právě tohleto neviděl, takže podívám se, ale já jsem jako furt asi takový jako zastánce toho rozdělení toho videa do nějakých těch částí ucelených, kde přesně vím, tohle je část tohohle člověka, tohle je část tohohle člověka. Jako jo, mají tam vlastně jako, mají to rozdělené na ty party, ale ale míchají se tam. Ale jo, přesně tak. No. Takže něco na ten podobný způsob, jak měl ten element, kde vlastně ten jo, dá se říct, jo. Jako, ty já to řeknu zase blbě, jako Ojan ona? Jako Ojanen, zase bych to řekl, který se v průběhu celého toho element videa prostě prolínal, že jo. No, no je tam Dan van der Linden, který mi přijde, že trošku jako zmizel. Nevím, co dělá, jestli jenom chlastá s partou. To je takový ten, jak v Rakousku, nebo a je to Němec? Nebo ne? Ale já myslím, nebo takhle, že a je to takový ten týpek, který dělal z nějakého toho hroznýho double setu, nebo z něčeho možná triple setu, nějaký backeno úplně šílený. Má delší vlasy? No, teď už ne. Nebo mýval? Tak já jsem možná pletu s jedním týpem, že dělal backkick z jednoho, buď double set, triple set, nevím, ale prostě bylo to úplně šílený. Jako Fred jezdí fakt dobře. A skáče schody? On dělá všechno právě. No, to je těžký, když dělá všechno. On dělá fakt všechno. On je jako hodně ústý v rádiusech a pak ti skočí klidně triple set. Jako jo. A udělá ti pak, já nevím, flipback noble na Stalinu jen tak, jako. Takže no dobře, tak jako trošku si mě možná jako by naťukl na to, tak se na to asi podívám. A vy byste teda měli taky, Fredan říká, že to je hustý. OK, dobrá. Tak jo, tak no, Antihero a pak mě ještě napadá teda Pedro Attenborough, který vydal part Life on Davida Attenborough. Pro Palas. Díval na Wikipedii, co? Přesně, vole. Nedělám no. Si prdel. Není. Vydal part pro Palace. Welcome video. Life on Planet Earth. A ten jako do té doby, než jsem se podíval na to video, tak to jméno jsem vůbec neznal. A viděl jsem jeden jediný trik na Instagramu. Říkám si, OK, tak to se asi podívám. Dal jsem mu tu šanci a byl jsem jako, nalitoval jsem toho času, který jsem strávil to sledováním toho videa.
Není to zase nějak jako extra dlouhé, myslím, že 2,5 minutky a je taky jako pinch guy, bych řekl. Domu front kruky dělá přesně takové ty líbivé triky, které prostě chceš vidět ve videu, tak, víš? Tak. Jako já, když jsem to viděl, tak jeden z prvních triků snad, tyjo, je tam nějaký ten switch front kruk nebo front kruk prostě pinchnutej úplně, že si říkáš, to je vončo. Je to takový pohodový, ten partík, nebo je to takový jako, že... Je to spíš o stylu asi. Jako jo. Ale i trikově tam jako jsou jako dobrý triky. Ale je to takový, jako, je to takový pohodový společně s tou hudbou, takový jakoby příjemný editek. Nic nějak jako vyhypovanýho. Úplně, že bys jako koukal a říkal si, ty krávo, tak co tohle to je. Ale je to prostě takový jako... Jako není to part asi, na který si vzpomeneš po 5 letech, to ale už jenom kvůli toho, jak velké množství videí vychází denodenně, takže... Ale jako pro zpestření začátku roku si myslím, že paráda. Přesně tak. No dobrá, máme tam ještě z videí takhle něco, jako co bylo prostě jako zajímavé, co vyšlo. Asi jsme takhle jako za tu poslední dobu vyčerpali takové ty nejzajímavější věci. Klidně nám napište, jestli je za vás něco, co se teďka třeba jako událo, co vyšlo, co je prostě jako zajímavé. A ať se třeba na to jako podíváme a klidně se o tom můžeme pobavit. Takže napište nám do komentů nějaký tipy i za vás, pokud teda něco je. Třeba jsme vyčerpali úplně jako do maxima všechno, viď, ale to asi ne. Tady naskočilo nějaké další videa, co vyšly. A hlavně další věc, ve chvíli, kdy vy se na to díváte, tak už je to pár dní, několik dní po tom, co my to natáčíme, takže asi logicky něco dalšího třeba jako vyjde. Takže napište nám, co za vás, ať už u nás v Čechách, nebo na Slovensku, nebo celosvětově, je prostě hustý, co by stálo za to zmínit, aby se na to lidi podívali. Takže pište do komentů. Takže takhle vlastně, co se týče těch partů a videí, tak je to asi takhle jako vše v těch novinkách. Ale mimo to, že vycházejí party, že vycházejí videa, tak pak jsou tady takové jako trošku smutnější zprávy. A to, že prostě lidi odchází. Odchází prostě pryč. A já nevím, ale co se... Ne, odcházejí samozřejmě od sponzorů, nic jako hroznýho se neděje. A těch odchodů teďka na začátku roku, nejenom tady v České republice, ale i ve světě, bylo docela dost. A o tomhle bychom se mohli pobavit v bonusové části. A mimo to, že se teda budeme bavit o tom, že nám lidi odcházejí z týmu, přecházejí, changeujou to, tak se pobavíme s Danem i o tom, co by během tohohle roku 2023 nás asi tak jako mohlo čekat. Co by se mohlo udát, no prostě o čem ten rok 2023 za nás asi tak bude. Takže tohle všechno uvidíte v bonusové části na herohero.co/podcast switch. Tam nás můžete podpořit za 4 eura měsíčně. Vychází tam bonusové epizody a vlastně i epizody v předstihu. Pro tuhle chvíli, Dané, já ti děkuju, že jsi se mnou zase ten témaťák novinkovej takhle co udělal. Já děkuju, že můžu být součástí a moc si to vážím. Doufám, že se uvidíme. Možná ještě někdy, snad jsem neřekl nějakou botu. Já si myslím, že to bylo v pohodě. I vy nám napište, jestli teda chcete, aby i Dan se tady objevoval nadále v těchto těch vlastně tématácích, které jsou jako novinkový, takový skate news, prostě by se dalo říct. A já jsem jako rád, že ho tady mám, protože on je opravdu jako nadupanej a spoustu věcí jako mě posílá, že hele, tohle to je zajímavý, na to by se směl podívat. Takže já myslím, že jo. Takže ještě jednou díky. Společně se přesuneme do té bonusové části. A vy, kteří jste vydrželi až doteď, tak vám děkujeme. Pokud se vám to takhle teda jako líbí, jak to děláme, tak nás můžete podpořit lajkem, napsat ten koment nebo to zazdílet. Ale hlavně, jestli teda chcete vidět ten bonusový obsah, tak se přihlásit na herohero.co/podcast switch. Za nás je to všechno. Díky moc. Mějte se. Čus. Nice. Můžeš klidně říct taky čus. Ahoj. Tak. No ale oni se tyhle ty odchody dějou i tady u nás. Zápraška. Teď je to vaše. Já už mám svoje za sebou, už jsem si tady vězdil. Víš, že tam má brutální skateboarding, ale to vlastně jako... Nikdy nebavil, ale to je jako... Tak nejvýraznější jméno vlastně českého a slovenského skateboardingu je David Luz Ambassadors. Nepůsobil úplně jakoby příjemně. Samozřejmě my zase nechodíme na ty jako undergroundový nebo jako ty kórový, ale když o nich nikdo neví,
jo, tak jsou nejlíp utajovaný tajemství. A to tě je vlastně k hovnu. Jedna věc je ta, že OK, můžeš si udělat krásný streetový video, dělat si promo té značce, držet si to kórový, můžeš být prostě hustej, underground, ale schoříš jako papír. Jako street credit prostě není věčný, nebo no, jako víš... No takhle, za street credit se nic nekoupíš. No, ta kupní síla jako koloběžek je silná, to si člověk neuvědomuje, ale fakt je. A jestli ty koloběžky nevezmeš na skate shop a nebudeš je tam prodávat, tak si v prdeli. Takže vašnost to, kdy... kdy to přijde. Kdy to přijde, kdy budou u tebe ve skate shopu na prodej koloběžky. No, jako já tomu rozumím, jak to myslíš, ale tohle se teda ve mně kurevsky kroutí, vole, jako je. Obecně je důležitý se prostě adaptovat na změnu. Ale ne za každou cenu. Takhle bych to uzavřel asi tohle téma s koloběžkama ve skate shopu, ty vole.